Ahoj, v tomto videu je nastavený časovač na 70 minut a je to proto, abyste si vyzkoušeli konečně ten testík. Takže doporučuji teďka vytisknout nějaký zadání testu, je jedno, jaký si vyberete, jestli z roku 2015 nebo z loňského roku, je to vážně úplně fuk. Vemte si k tomu i záznamový arch, ať si vyzkoušíte, jak se do něj vyplňuje. Pak dál nějakou modrou nebo černou propisku, rýsovací potřeby, to znamená trojúhelník s ryskou, nějaký dlouhý pravítko, úhloměr a kružítko. Pak taky by bylo dobré mít obyčejnou tužku a gumu. Tak, až budete mít, tak tady spustíme časovač. Hodně štěstí!
Takže 70 minut nám uplynulo. Teďka prosím zkuste si najít správné řešení, spočítejte si bodíky a napište mi je do komentářů. Mějte se krásně a čau čau.